tak nejenom Maradona, ale byl Beckenbauer, byl Pele, byl, byl Cruyff, byl Eusebio, abych na někoho nezapomněl, to, prostě to byly všechno v tu dobu top hráči, že ten fotbal šel dopředu, že je daleko rychlejší, agresivnější. Na druhou stranu v současné době se dává žlutá karta, nechci říct za všecko. Sledujete a posloucháte Studio eSport.cz před začátkem mistrovství světa, které se nám už kvapem blíží a na to, co nám přinese ze všech možných úhlů pohledu. Se podíváme se našimi experty pro mistrovství světa, které vám velice rád představím. Tím prvním, když půjdeme podle abecedy, je Zdeněk Volprecht, bývalý fotbalista Liberce, Žižkova a současnosti fotbalista Vlašimi. Zdeněku, vítám tě tady. Ahoj, zdravím všechny. No a taky trenér a expert e-sport CZ a Sport Stanislav Levý. Dobrý den, pane Levý. Dobrý den. Teď přichází mistrovství světa nezvyklé v zimě. Co vlastně říkáte na pořadatelství Kataru? a Jste na celý šampionát spíše zvědaví oba dva, když se vás zeptám, nebo vám ty všechny kontroverze trošku berou takovéto nadšení? Tak já každopádně se na to mistrovství světa těším, i přestože samozřejmě tam zněla a zaznívá stále kritika na uspořádání v Kataru, ale já si myslím, že by to měl být přesto svátek fotbalu, takže se těším. Hmm. Zeňku, jak to máš ty? Já to mám stejně jako pan Levý, já se taky těším, vlastně myslím si, že to má takový dvě roviny, tu fotbalovou, na kterou se všichni vlastně těšíme, protože uvidíme krásný zápasy, uvidíme top mužstva proti sobě, pak samozřejmě takovou trošku tu politickou, co se týkalo vlastně volby toho místa šampionátu a těch věcí, co se v Kataru děje, takže na tu fotbalovou stránku se těším ale asi bychom neměli zapomínat jako i na takovou tu stěnou stránku. No. Hmm. Ta stěná stránka je zcela zřejmá. Světový šampionát je pod palbou kritiky kvůli korupci, díky které Katar mistrovství světa získal lidskoprávním hlediskům v zemi, smrtím při výstavbě stadionu a někde až bezmála takovému novodobému otroctví eh, imigrantů. Nemělo se pořadatelství mistrovství Kataru sebrat, Zdeňku? Tak on to tě je těžký. Oni vlastně o tom rozhodli už rok 2010, takže to je vlastně 12 let zpátky. A jestli se to, já si myslím, že se to nemělo sebrat, já si myslím, že, se to vlastně vůbec nemělo stát, že ten Katar, Katar, dostal to pořadatelství. Byla tam kandidatura USA proti ním. Amerika vlastně byla favorizovaná. Bylo to úplně logické, mají tam vlastně stadiony, lidi, ať už místní nebo lidi, prostě fanoušci by tam jeli, měli by o hodně lepší přístup než do toho Kataru. A ten Katar byl obrovský, vlastně na stranu překvapení, že, že to dostal. A zase to má takový dva pohledy, ať už ten fotbalový je pro mě nelogický, protože je to v zimě, nikdy to v zimě nebylo. Samozřejmě ty soutěže jako Premier League, tak si na to stěžují, čemuž já se vůbec nedivím, protože kolem tady ten listopad a kolem těch Vánoc, tak to jsem vždycky jako miloval na ty Premier League, jak, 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 se to tam řeže a tady, tu částí sezóny a nejednou vlastně o to budem ochuzený, navíc ten program pro ty top hráče je hrozně našlapaný, protože vlastně všechno Liga mistrů se, se hrála v podstatě každý týden. Teď oni ještě teďka o víkendu vlastně hrajou a pak hned jedou a za, za týden, za týden hrajou už první zápas na mistrovství. Takže ani tu fotbalovou stránku nechápu, navíc bude tam velký vedro, a hráči na to nebudou zvyklí. Já na tom pořadatelství Kataru vlastně nevidím, dá se říct, žádný plus pro nás jako pro fanoušky a pro diváky a vidím to vlastně do minusy. Hmm. Máte to podobně, pane Levý, nebo si třeba myslíte, že i tím, že Katar se takto dostal do toho světového hledáčku, tak na druhou stranu je možné třeba i pozitivně nějakým způsobem ovlivnit podmínky pro ty pracující v zemi? Tak já jsem byl hodně překvapený vyjádřením Sepa Bladera, který, myslím, včera nebo převšírem řekl, že to vidí jako chybu. Přitom on byl u toho, když se rozhodovalo, takže to mě docela překvapilo, že mu to připadá, že ta země je na to strašně malá, že to tam bude složitý pro fanoušky. Ale na druhou stranu, jak říkám, je to svátek fotbalu, budou tam nejlepší hráči světa, takže myslím si, že. Ve finále nakonec fanouškové, který protestoval například v Německu v Bundesligových stadionech e, proti uspořádání toho mistrovství světa, tak si myslím, že je to přesto vtahne a rozhodne potom ten zájem to mistrovství světa vidět. Hmm. Chápete každopádně třeba pohled fanoušků, kteří chtějí, aby e, Národní asociace, potažmo třeba i ty hráči bojkotovali ten šampionát? Tak to bychom se mohli vrátit i do mistrovství světa před čtyřmi lety, který bylo v Rusku. Byla tam taky ohromná kritika, nebudu mluvit o tom olympiáda v Číně, kde e, těch problémů je taky spousta, e, takže si myslím, že ten Katar se teďko zařadil do e, tady ty řady těch kontroverzních rozhodnutí o požádání šampionátu nebo olympiád. Hmm. Zeňku ocenil bys třeba ten krok ze strany nějakého hráče, protože víme, že třeba ze skandinávských zemí přicházely tyto hlasy, nebo si myslíš, že má cenu jet, tam něco říct, potažmo nějaký jiný krok tady v tomto směru, co, co třeba z pozice hráče si myslíš, že může mít nějakou váhu? Ano, to je hrozně složitý z pozice hráče vlastně říct, já tam nepojedu, protože když ten hráč to řekne, tak jako to mistrovství stejně proběhne, si myslím, a vlastně to nebude, já nevím, musel by to říct možná Messi, možná Ronaldo, jo, ale pro oba dva je to v podstatě skoro na 100% poslední mistrovství světa. Nebo, nebo někdo takovej, a myslím si, že aby nějaká země, jako se přesně v Bundeslize protestuje, aby najednou Německo řeklo, že tam nejde, tak já si myslím, že za to jsou třeba i obrovské jako pokuty o té FIFA, jo, a nevím, co by se jako dělo do budoucna na dalších turnajích pro, pro Němce, takže jako varianta je samozřejmě tam jet. Četl jsem, že FIFA samozřejmě zakazuje veškerý nějaký, ať už v rozhovorech, aby si hráči stěžovali, nebo třeba při oslavách gólu. Ale sám jsem zvědavý, jestli někdo při nějaký oslavě gólu neudělá nějaký gesto, jo? něco, že s tím nesouhlasí. Jak si říkal, ty severské země, vlastně se mi líbilo třeba vlastně Dres, Dresdánska, že? tak ta značka vlastně Huml udělala to, že to bude čistě, čistě vlastně červený, že jako, řekla, že vlastně s tím nechce mít nic společného, takže to vlastně nebude vidět, ale tím bych řekl, že na to ještě víc upozornila, myslím si, že je to super, jak PR, -ko, tak super gesto. A ty severské země tady v tom jsou, řekl bych, hodně takový okrok napřed, před, třeba i před náma. Takže třeba od tady těch hráčů, tady těch zemí, očekávám něco takového, nějaký gesto, který mi na to chtěli upozornit, ale myslím si, že na to, jako aby tam někdo nejel, ať už hráč nebo celá země, tak furt je to mistrovství světa, furt je to něco, kam se člověk může podívat třeba jednou za život. A tak to si myslím, že na to, jako teďka nikdo nemá ani vůle, aby to udělal. Hmm. Co by z vašeho pohledu, kdybyste byl? přímo na místě, nebo byl jste hráč, trenér, který je uvnitř některých těch týmů, co by na vás třeba, pane Levý, zapůsobilo e, nějaké takovéto gesto nebo e, případně krok ze strany, ať už vlastně kohokoliv z toho fotbalového prostředí směrem k mistrovství světa v Kataru? Tak já si hlavně myslím, že pro každého hráče, trenéra i ten stát je mistrovství světa vždycky vrcholem. E, to je váš cíl dostat se na mistrovství světa, zahrát si tam a já myslím, že hráči i funkcionáři se budou hlavně soustředit na to, aby jejich týmy uspěly a aby, aby, se dostali co nejdál. Takže já si myslím, že možný je, že něco proběhne, nějaká forma protestu, ale myslím si, že převáží to, že se všichni na to mistrovství světa budou soustředit a budou chtít dosáhnout úspěchu. Hmm. Dotýká se třeba z těch problémů něco přímo tebe, Zdeňku, co Tobě, pro tebe je třeba osobně důležité? Tak přímo mě se to asi nijak nedotýká, přece mi to je to možná blbý říct, ale je to ohromně daleko od, od České republiky. Takže osobně se mě to nijak nedotýká, ale samozřejmě věci, jako že se pořádá vlastně mistrovství světa ve fotbale, takováhle obrovská událost v zemi, kde nevím, kde mají problémy, vlastně kde ženy nemají jako rovnocenná práva, jo, kde, kde prostě komunitu jako homosexuál tam potírá, je to v podstatě protizákonný, tak to samozřejmě v dnešní době už mi to přijde dost jako paradoxní a vlastně špatný, ale mě nějak osobně se to vlastně nedotýká. Hmm. Přitom může mít mistrovství světa v Kataru obrovské kouzlo, v tom, po čem volali mnozí fanoušci už dlouho, a sice, že se bude opravdu jednat o takový fanouškovský festival, i když je samozřejmě otázka, nakolik otevřený nebo uvolněný může být, vzhledem tedy samozřejmě k postojům ze strany katarské vlády, místo toho, že mistrovství pomalu roztahané po celý kontinent, jako, podobně, jako posledně v Rusku, nebo to teď bude za čtyři roky v Severní Americe, Samozřejmě to sebou v Kataru taky nese i problémy infrastruktury, nebo fakt, že na pár kilometrech se postavilo osm obřích stadionů, které prostě tento stát zkrátka nepotřebuje, to asi vidí každý. Ale když máte třeba, pane Levý, z pozice fotbalového příznivce něco preferovat, tak spíše to, kdybyste se mohl podívat do různých koutů země, nebo třeba i pro ty týmy bude teď mnohem pohodlnější, že budou mít všechny stadiony de facto na dosah pár kilometrů? Tak já jsem na to sám samozřejmě hodně zvědavý, jak to bude probíhat. Jako pro fanouška by pro mě určitě tohleto bylo pozitivní, protože já jsem před dvouma rokama v Kataru byl, když jsem se vracel z Bali, takže jsem tam ty stadiony viděl, některé ještě byly teda rozestavěný. A pro fanouška tady z toho pohledu to je optimální, protože na 30 kilometrech můžete vidět de facto všechny manšafty. Další mistrovství světa, který bude vlastně ve třech státech, tak si myslím, že to nemůže mít takovou atmosféru. To je to samé, jako když máte olympiádu a je to na 200-300 kilometrech, kdy jachting máte úplně někde jinde, tak prostě jenom ta olympijská vesnice to má svoje kouzlo, ale ty další sporty, které jsou daleko od toho místa konání, tak si myslím, že to přece jenom něco ztrácí. Hmm, Navíc těch olympijských vesnic teď posledně v Číně bylo několik, takže opravdu to ten smysl v tomto směru postrádá. Teď, když se dostaneme k české lince, směrem k mistrovství světa, už je to 16 let od poslední české účasti a bude to de facto 20. Minimálně, než se zase český národní tým dostane na světový šampionát. Přijde vám, pane Leví, že máme v Česku pocit, že je pro reprezentaci ten světový šampionát možná až zbytečně nedosažitelný oproti tomu, jak se třeba přistupuje k euru? Já jsem osobně byl přítomen na tom posledním mistrovství, si tak kde jsme byli, jestli se nepolí tak to bylo v Německu v roce 2006. Od té doby jsme se tam nedostali a z mého pohledu pro mě by mělo mít prioritu nejenom mistrovství Evropy, ale hlavně mistrovství světa. Tam si získáváte respekt a v potažmo získáváte i obrovské finanční částky, které potom můžete do toho prostředí rozdělit. Takže dávat přednost a nebo říkat euro je pro nás priorita, si myslím, že je z mojeho pohledu nesmysl. Ještě když se podíváte, euro dostane se tam 24 manšaftů z 52 nebo z 53 zemí, to je pomalu každý druhé na euro a u nás je tady to trošičku uh, přeceňovaný a pro mě by jednoznačně bylo prioritou dostat se na mistrovství světa. Souhlasíš s tím, že by ten národák měl přesměrovat víc pozornosti právě směrem k mistrovství světa? Tak já si vlastně nemyslím, že by asi směřovali svoji pozornost jenom na mistrovství Evropy. Já si myslím, že to směřují samozřejmě i na mistrovství světa. Ale přesně jak říkal pan Levý, na tom mistrovství světa je prostě těžší se dostat a momentálně asi nemáme takovou kvalitu, aby jsme se tam dostali. Protože přesně, i když bylo to euro, kde bylo těch 16 manšaftů, tak to bylo prostě takový jako prestižnější se tam dostat. Jo. Teď, když, když jich je 24, tak jsou tam týmy jako, nevím, Severní Makedonie, prostě je, je na euro, je to samozřejmě krásný i pro tu zemi, řeknou my jsme poprvé v historii prostě na euro, že jo, no ale tam už je jako, když to řeknu, skoro každý a, a na to mistrovství světa už se prostě každý nedostane. Takže myslím si, že to není, že bychom se soustředili na, víc na kvalifikace na euro, ale prostě je to těžší se tam dostat a momentálně ten tým nemá takovou kvalitu, aby se tam vlastně dostal. S tím absolutně souhlasím, že dostat se na euro opravdu by měla být povinnost. A souhlasím se Zdenkem, 16 manšaftů na euro, podle mě to byl optimální počet. Stejně tak, jako si myslím, že teď 32 mustev na mistrovství světa je maximum. A jestliže Příští mistrovství se tam má být 48 ústev, tak si myslím, že ta kvalita bude strašně rozmělněna. Hmm. V každém případě, když se ohledneme za tou českou kvalifikací, tak národní tým si de facto účast v baráži vybojoval skrze Ligu národů a i kvůli tomu potom ta kvalifikace byla taková rozplyzlá Asi dá se říct, měl k ní český národní tým přistoupit trochu s větším. Respektem je asi špatné slovo, ale s nějakým větším zaujetím nebo s nějakou větší urgencí, která by odpovídala tomu, že by pak nemusel hrát ty venkovní barážové zápasy právě na hřištích soupeřů. Jenom. Tak samozřejmě, tím, že jsme skončili až třetí v té skupině, tak jsme ale měli druhou možnost, opravnou, se tam dostat přes Ligu národů nebo přes tu baráž, což jsme se nedostali bylo to smeteno relativně rychle ze stolu, že jsme měli smůlu, že jsme hráli vlastně venku tu baráš a tak dále, ale pro mě to byl jednoznačně neúspěch. Hmm. Teď, když se každopádně přesuneme k samotnému programu světového šampionátu, na který tým se, Zdeňku, nejvíc těšíš, když přichází takhle mistrovství světa? Tak já se těším, abych řekl, i na takové ty jako menší týmy, který třeba nemáme tolik na očích. Samozřejmě všichni se asi budeme těšit na Brazílii, když jsme viděli jejich nominaci, protože prostě to je neuvěřitelná ofenzivní síla vepředu a nevím, jestli to je jako sen každého trenéra skládat z toho útok, nebo, nebo spíš jako zlej sen, protože musíte někoho vynechat, to by řekl tady pan trenér Levý možná. Ale těším se třeba na, na, ty menší státy, těším se třeba na Kanadu, která měla skvělou, skvělou kvalifikaci, Svoji skupinu vyhrála vlastně před Mexikem a Amerikou. A samozřejmě má těžkou skupinu s Chorvatskem a Belgií. Ale má tam skvělý jména, takže na ní se těším, protože vlastně ten fotbal v té severní Americe, což je že USA, Kanada, šel strašně nahoru, co se týká popularity, ale i, i kvality těch hráčů. Takže těším se třeba na Kanadu. A samozřejmě se těším na to, jak si povede, povede prostě Messi se svojí Argentinou, protože jsem jeho velký fanoušek a doufám, že by mohli dojít daleko. Moji milovaní Adzury se tam nedostali, samozřejmě po druhé v řadě. Máte vy, pane Levý, nějaký svůj oblíbený tým? Dlouho jste působil v Německu, tak máte k němu takhle třeba blízko? Budete mu fandit? Tak já neříkám oblíbený tým, ale určitě ta pozornost moje bude směřovat jak na Německo, tak i na Polsko, kde jsem působil a to jsou dva týmy, které mě budou hodně zajímat, ale samozřejmě v kontextu toho mě bude zajímat celý mistrovství a jak říkal Zdenek, jsou tam i menší v úbozovkách mančafty, které můžou překvapit a já si myslím, že to bude opravdu zajímavá konfrontace. Kdo je pro vás černým koněm, když se vás takhle zeptám? Tak vyloženě černého koně žádného nemám. Protože si myslím, že se opět bude rozhodovat jako vždy mezi muství z Jižní Ameriky a Evropy. Hmm. Zení vnímáš to podobně. Ty už si začal mluvit trošku o té Kanadě. Tak myslíš si, že třeba i státy z těch ostatních kontinentálních asociací nebo konfederací, jak to nazvat, že budou hrozit a třeba překvapí víc než v těch posledních letech? Tak já jsem právě jak jsem říkal, na tu Kanadu, protože mají těžkou skupinu a vlastně pro ně by to znamenalo, že musí ve skupině porazit prostě Belgičany nebo Chorvaty, což je jako pro ně bude obrovsky těžký, ale jako v jednom zápase se prostě může stát všechno, není to dlouhodobá soutěž. A mým takovým jako želízkem v ohni, když se bavíme o, o černém koni toho turnaje, je vlastně Srbsko, k, který v tom jejich systému vlastně 3-5-2 mají fantastický útočníky, kde tam je Aleksandr Mitrovič a vlastně Dušan Vlahovič. Oba dva chlapy, nevím, 190 cm, jo, Mitrovič prostě je top, jeden z top střelců Premier League, Vlahovič, skvělý v Juventusu. Teď trošku oba dva vlastně nehráli poslední zápasy, jo, snad co jsem četl, tak se tak nějak jenom šetřili, měli nějaké drobnější zranění. Na mistrovství by, by měli být, za nima skvělí záložníci Dušan Tadič, Filip Kostič. Takže pro mě takovým černým koněm by mohlo být Srbsko. Si samozřejmě postoupit ze skupiny, má tam tuším Brazílii, Švýcary ve skupině, ale jak myslím si, že Srbové by mohli překvapit. Vyhráli i svoji vlastně skupinu nad, před Portugalcema, takže pro mě černý kuň budou, budou Srbové. No. Já jsem viděl právě Srbsko, když porazilo Portugalsko, podal tam vynikající výkon a možná, že opravdu to by mohl být černý kůň, pokud udrží svoje emoce a vydrží jim forma, může to tak být. Uvidíme, který ten tým bude takový ten klasický turnajový. Právě Švýcaři se takhle dostávají velmi často na šampionáty a podali tam třeba teďka, když se vrátíme k minulému euru, velmi dobrý výkon, když vyřadili v osmi finále Francii obhájce titulu. V jakém stavu si myslíte, pane Leví, že právě Le Bleu přijedou do Kataru a jak hodnotíte třeba i nominaci ze strany Didiera de se, když se člověk podívá vlastně do zálohy, tak tam vidí hodně takových funkčních hráčů. Možná třeba trošku méně kreativity, myslíte si, že to třeba může být problém třeba i pro obhajobu ze strany eh, francouzského národního týmu? Tak obhajit určitě bude pro francouze těžký. E, v záloze samozřejmě tam jsou hráči, kteří nemají třeba pro nás až takový zvučný jména, nehrajou v těch top klubech, samozřejmě bude jim chybět i Pogba. A na druhou stranu, když se podíváte na nominaci jejich útoku, tak tam opravdu nezávidím trenérovi, protože tam je 6-7 top hráčů, prostě, který on bude muset vybrat. A bude záležet, jak oni třeba tuhle tu v úvozovkách relativně slabinu ve středu ještě dokážou kompenzovat právě tady těma ofenzivníma chůtkami. Hmm. Myslíš si, že to bude pro Franci, ono je to vždycky buď anebo ze strany galských kohoutů. Co to bude letos? tak euh, jejich ambice samozřejmě nemůže být jiná, než, než, že tam pojedou obhájit tu trofej. A já bych ještě řekl, oni mají samozřejmě skvělý útok, oni taky vlastně, Dešamp s, s nima, hrál, vlastně dá se říct taky na, na tři stopery, takový 3-5-2. A když ve může vepředu vlastně ty dva útočníci byli Benzema a Mbappé, jo, tak to nám jako řekne samo o sobě, že, že prostě budou, budou jako hodně dobří. Ale on je samozřejmě žirů ve výborné formě. Navíc formuji. je tam žirů, že jo? ale samozřejmě koukat, koukat, jako na ten útok je vždycky na ty jména bych takový jako víc, víc samozřejmě sexy než jako do té do obrany. Ale i když se koukneme na ty jako stopery, tak tam je vlastně je tam Saliba, který hraje fantasticky farzenou. za mě je teďka nejlepší stoper Premier League, je tam Varan, Kimpembe, Upamecano, kteří vlastně se jako tady ty čtyři hráči se v podstatě poperou o tu obranou trojku. A možná by mohl být problém v tom prostředku zálohy, protože před, na to minulém mistrovství to hrál vlastně Pogba Kante. Ani jeden z nich nebude. A tak to je takovej, že bych jako trošku, trošku neznámá pro nás, protože je tam Chuameni z Realu Madrid a Kamavinga, který kteří Jsou jako, jsou to spoluhráči a myslím si, že hodně vlastně bude záviset, jestli budou hrát teda oni dva, je tam ještě Rabiot, uvidíme, tak hodně bude záviset, jsou to mladí kluci, takže oni můžou jako extrémně vystřelit třeba v tom turnaji a to může Franci jako poslat za tou trofejí a nebo vlastně naopak ten tlak, nemusí, nemusí tolik ustát a může to být ta rozhodující věc, vlastně ta jejich střední záloha, jak, jak třeba zahraje. No, uvidím, uvidíme, jak je na Griezmann, že on samozřejmě nemá nic moc sezónu, ale v reprezentaci je vždycky diametrálně prostě lepší pod se Možná bych viděl místo Griezmana, který hraje pod tou dvojcí, je tam vlastně Kuku z Red Bullu, který já nevím, 14 zápasů, 12 gólů, myslím, že by to byla přesně pozice pro něj, tady ta desítka. Takže je to, řekl bych, že je to obrovská míra jako talentu v tom francouzském týmu, možná, možná pro mě největší, ze všech týmů na, na celé mistrovství. No. Hmm. Proč si myslíte, pane Levý, že zrovna francouzi mají takový problém třeba kolikrát udržet tu týmovou jednotu a je to pro ně i letos tím hlavním klíčem k úspěchu, aby to tak bylo? Každopádně tam je důležitá mentalita těch hráčů, jestli po co šampionát dokážou e, vytvořit opravdu jeden tým, potom je to jeden ze spolufavoritů. Pokud se jim to nepodaří, jako tomu bylo na některých turnajích v minulosti, tak to může skončit výbuchem, i přesto, že máte takovýhle manšaft. Hmm. A když se zeptám právě na to, proč to podle vás potkává zrovna francouze, co si o tomhle myslíte? Jak jsem říkal, já si myslím, že to je hodně o té mentalitě francouzů, o té mentalitě těch jednotlivých hráčů, jestli dokážou spolu vycházet a samozřejmě může hrát jenom 11 hráčů a když tam máte opravdu do útoku sedm borců, který si všichni budou uh, myslet na to, že bude hrát v základní sestavě, tak to může eventuálně přinesit problém. Mistrovství světa je v posledních letech pod nadvládou evropských týmů. Právě od roku 2002 nikdo uh, z kontinentu mimo, tedy ten starý evropský, nedokázal ovládnout šampionát. Brazílie byla právě posledním vládcem v roce 2002, který pocházel odvinut než z Evropy, jinak to byly postupně Itálie, Španělsko, Německo a Francie. Zdeňku, je pro tebe evropský tým, potažmo, právě ten francouzský, znovu hlavním kandidátem na zlato? Tak já si myslím, že možná ta Francie je pro mě, nevím jestli hlavním, asi jeden, jeden z těch hlavních. Samozřejmě, když se budeme koukat mimo Evropu, tak v podstatě budeme jako favority považovat nejspíš jenom Brazílii a Argentinu. Nevidím tam asi nikoho jiného. A samozřejmě z té Evropy vlastně to může být až nějakých třeba 5-6 týmů. To jsou vlastně ty, ty, top týmy a nikdy nevíte, komu, komu ten turnaj sedne. Je to vlastně krátkodobá věc, hraje se, to, hraje se to, měsíc, takže je to hodně o takový ty, jaká se udělá atmosféra v tom, v tom manšaftu, jestli, jestli ty hráči se vlastně dokážou podřídit tomu týmovému úspěchu, o čem jsme se bavili tady u francouzů, že prostě bylo tam velký ega, vidíme i, i Mbappé i v té Paříži, jako jdou hlasy, že má prostě problém s tím, že tam je teďka Messi, že on nejma, že on není vyloženě ta jasná, jednička, teď tam bude taky, bude tam prostě Benzema vedle něj, takže tady je držitel zlatého míče. Navíc ty francouzi, většina z nich má vlastně, řekl bych, původ často je vlastně v arabských zemích nebo v afrických zemích, takže jsou takový jako, řekl bych, výbušnější než třeba, jo, než třeba zase naopak ty Němci, kteří jsou takový jako ukázněni a tam věřím tomu, že to prostě bude ten týmový duch. Navíc Německo je pro mě taky jeden z favoritů, hlavně, hlavně kvůli tomu, že před tím mistrovstvím vlastně nemáte žádný čas na to, nemáte žádný kemp, kde byste měsíc strávili spolu a mohli se sehrávat. A ty Němci, samozřejmě myslím si, že budou sázet na nějakou tu osu toho Bayernu Mnichov. Navíc tam je trenér prostě Hans Flick, který tam trénoval spoustu těch hráčů. On trénoval v posledních letech, zná je dobře, takže Německo by mohlo mít velkou výhodu v takové té sehranosti a týmovosti, který, kterou vlastně Němci vždycky mají, takže možná i Německo je pro mě jeden, jeden z favoritů. Hudba pro vaše uši, pane Levý. Myslíte si, že Němci předejdou podobnému výbuchu jako před čtyřmi lety? A to, co říkal Zdeněk právě s tou sehraností, by mohlo hrát v jejich prospěch? Já jsem sám zvědavý na nominaci Německa, která by měla vít dneska. Samozřejmě jim bude chybět Timo Werner, který se zranil. A u Němců já vidím dost velký problém v obraně, to, že stopeři, jestli tam bude sile, jestli tam bude ten věk, jestli tam bude eventuálně Humls nebo tohle, tak si myslím, že to nejsou stopeři to je top kvality. Německo má spoustu zajímavých hráčů, jako je Musiala, jako je Gorenska, jako je Sané, to jsou, to jsou hráči, kteří můžou rozhodovat zápasy, ale já vidím problém u Němců právě, právě v obranné činnosti. Hmm. Ten už je relativně dlouhodobý, zvlášť pokud mluvíme třeba o krajních obráncích. Kde si myslíte, že třeba ve výchově hráčů mají v tomhle v Německu problém? Proč se jim to nepodaří nebo nedaří takhle produkovat tyto typy hráčů? Tak ono nahradit hráči, jako byl například Lám, který vám mohl hrát všechny pozice. Kybich, to po bylo šokující. Samozřejmě Nojer, to je Stegen Trapp, jestli tady ty tři pojedou, tam není žádný problém. Ale sami Němci o tom mluví, že se musí zaměřit i tady na ty, tady na ty pozice, eh, protože tam ten problém vidí, a, ale není to otázka jednoho, dvou let, to si myslím, že. Už dávají si na tom záležet, teď v 21. ve 20, 20. že tam chtějí ty hráče, který pro moderní fotbal jsou potřeba. Co vlastně říkáte na tu evropskou dominanci v těch posledních 16 letech a čemu ji přisuzujete? Tak jedna věc je absolutní disciplína tady těch Mustev, což je důležitý. A všichni ty hráči z národních Mustev hrají v top soutěžích, jsou konfrontovaní týden co týden nebo třikrát do týdna s největší s největší kvalitou a tohle to ty hráči určitě posouvá. A jak říkám, z mého pohledu ta týmovost, ta disciplína tady těch evropských mustev, ta fyzická připravenost, že hraje velkou roli a pro mě není náhoda, že poslední čtyři šampionáty vyhrálo evropské mustvo. Hmm. Každopádně, třeba samozřejmě i v brazilském a argentinském národním týmu můžeme se bavit. I o Chile, které mělo za sebou úžasných deset let a skvělou generaci, tak mělo hodně právě hráčů v těch nejlepších evropských mužstvech, ale řekl byste, že třeba tam chybí větší systémovost u těch obou národních týmů nebo národních asociací, když se podíváme na to, v jakém chaosu kolikrát třeba argentinský národák musel pracovat. Já si myslím, že tady ty mužstva z Jižní Ameriky to mají hodně založený na individualitách těch hráčů, kteří jsou schopni sami ten zápas rozhodnout, ale na druhou stranu vždycky nebo ve většině případů potom přece jenom tady ta týmovost, disciplinovost těch evropských mužstev rozhodla. Hmm. Plavmo jsme se dostali právě do Jižní Ameriky a jedním z těch leitmotivů mistrovství světa v Kataru je, jestli Lionel Messi konečně získá mistrovství světa a tedy triumf na světovém šampionátu. Myslíš si, že kdyby to dokázal, zeniku, takže by ho to finálně, konečně, definitivně katapultovalo do pozice nejlepšího hráče historie? Dá se to takhle jednoduše říct? Tak ono si musíme říct, jestli jako nejlepší hráč historie, řeknu to možná blbě, jako jestli potřebuje vyhrát mistrovství světa, jo, aby Samozřejmě, asi u různých takových těch škarohlídů, tak, který řeknou prostě Maradona to vyhrál, jo, Pele to vyhrál, Messi to prostě nevyhrál. Možná by to pře, právě přesvědčilo i ty škarohlídy. Tak to, to chci říct, že jako tady, tady, u těch škarohlídů ty by to jako asi přesvědčilo. Ale řekl bych, že kdo vlastně kouká vyloženě na, to, na toho hráče, jo, tak jako za mě, já samozřejmě jsem, nevím, mladší generace, takže za mě on je jako nejlepší hráč historie, protože já jsem nezažil, já znám jenom z videí Maradonu, jo, který asi jemu třeba nejblíž, dá se říct. Ale pro mě, pro mě on takový je a samozřejmě má, nevím, má skvělou sezonu teďka v Paříži, jo, má nějakých, nevím, ze 17 zápasů, má asi 25 kanadských bodů. Takže samozřejmě ta spolupráce s Neymarem a Mbappem i v té trošku lehčí lize, bych řekl pro ně, tak, tak, mu sedí. Takže já samozřejmě mu, já mu budu přát, aby se dostal co nejdál, aby to vyhrál. A myslím si, že to bude i takový ten jako znak toho argentinského týmu, že všichni ty hráči tak trošku budou jako hrát pro toho Messiho, aby, aby on to vyhrál. Všichni vědí, že že vlastně je to pravděpodobně skoro určitě jeho poslední mistrovství světa a viděli jsme, i když vyhráli tu Copa Ameriku, tak že Nevím, sociální sítě zaplavily vlastně fotky těch hráčů. Oni si dávali na Instagram fotky a vždycky to byla fotka s tím pohárem a s mesem. Jo, a často, často tam bylo prostě. To byl ten druhý pohár? Tak, vlastně. tak, a vlastně často to bylo tak, jako jsem, jsem rád, že jsem to pro tebe mohl dokázat, že jsem mohl být součástí, jo, toho. Takže si myslím, že to bude takový i ten jako společný hnací motor toho argentinského týmu který na těchto krátkodobých turnajích klidně může, může jako být tím rozhodujícím v nějakých momentech. Pane Levý, vy jste hrál fotbal v éře, kdy se bez chráničů a štulpen asi fotbalisté ještě neobešli tak jako dnes. Proto třeba si myslím, že máte i větší pochopení pro umění Diego Maradony a i v tom, že prostě fotbal byl úplně jiný. Když si srovnáte ty dva, protože vy tu možnost srovnání máte, koho řadíte třeba opravdu v tom panteonu těch největších nejvýš? Tak tady ta diskuze, myslím, že se bude vést neustále, protože srovnávat... A to je možná taky krásný vlastně. To je srovnávat různé generace hráčů, když opravdu půjdu do, budo, do, minulosti, tak nejenom Maradona, ale byl Beckenbauer, byl Pelé, byl, byl Cryf, byl Eusebio abych na někoho nezapomněl, to, prostě to byly všechno v tu dobu top hráči, že ten fotbal šel dopředu, že je daleko rychlejší, agresivnější. Na druhou stranu v současné době se dává žlutá karta, nechci říct za všecko, ale v minulosti kolikrát daleko tvrdší zákoky byly přehlížený a se dál, takže tohle srovnání těch generací je strašně těžký, ale fakt je, že Messi patří k tomu top co ve fotbale působilo. A třeba když se vám vás tam na svůj, nebo na váš osobní třeba pocit, nebo ke kterému z těch hráčů máte nejblíž, nebo který vás nejvíc chytnul za srdce, tak kdo z nich by to byl právě? Tak byli dva, bylo to Johan Krave, a bylo to byl to hmm. Eusebio. To je moc hezký výběr, opravdu s ho cením. Každopádně, když se ještě vrátíme k Lionelu Messimu, tak Argentina protrhla tu, to dlouhé čekání na velkou trofej, zvlášť když se dostával argentinský nároďák i do finále, ale tam většinou vypadl z čele. Máš pocit, že tím, že to teď minulý rok Argentina zvládla, takže se očpuntovala a že by to mohla prodat i teď na světovém šampionátu? tak určitě je to pro ní nějaká taková zkušenost pro tady pro tu generaci, kterou oni vlastně neměli s tím, že vyhráli tu trofej, takže si myslím, že psychickým to může pomoct od, jestli tam byl nějaký třeba takový mini blok, dejme tomu, když se dostali už do těch vyřazovacích bojů, že stoupal ten tlak, takže oni si teďka dokázali, že vlastně můžou, můžou tu trofej vyhrát. Navíc si myslím, že oni vždycky na těch turnajích vlastně většinou tam chytal ten golman, ten Romero, pokud si pamatuju, a teď vlastně Emiliano, Martin, Emiliano Martinez, říkám to správně, tak, který chytá za Aston Villa, tak i na té na tý vítězní kopa Americe chytal skvěle. V penaltách prostě je podržel v semifinále. Myslím si, že mají, mají prostě dobrýho golmana a, a to je na těchto turnajích taky strašně důležitý. Samozřejmě teď je trošku škoda, že se zranil Loselso který, který, byl trošku tím motorem zálohy, takže uvidíme, jak se, jak se, s, tím, s tím vypořádají. Ale myslím si, že ta výhra Kopa Ameriky jim určitě může pomoct v jejich hlavách třeba. No. Mm. Vidíte nějaké výrazné slabiny třeba v tom argentinském pojetí hry, pane Leví, že by, které by mohly třeba odrazit od toho, že vyhrají potom celé mistrovství Sita? Já si hlavně myslím, že především u, u Argentinců je to i takový ten evropský styl, že asi z těch jeho amerických mustev, že Argentína hraje nejvíc evropsky, hraje nejvíc disciplinovaně a to jí vynáší úspěch nebo vyneslo úspěch i tady na mistrovství Jižní Ameriky. Podobně to se říká i o Brazílii, kterou vede trenér, jehož jméno se píše jako Tite, ale mnohem víc mě ho baví vyslovovat, protože se vyslovuje Číč, takže zrovna právě on je vnímaný minimálně v Brazílii, ale dost často i mezi evropskými experty jako někdo, kdo konečně dovedl Brazílii do 21. století, právě i z hlediska disciplinovanosti a systému. A vzpomenete, jestli si vzpomenete na poslední evropský výběr, kterému Brazílie čelila před třemi lety, nebo respektive takhle, na evropském kontinentu, kdy na posady hrála před třemi lety. Vyhrávat si jedna v Praze. <laughs> Přesněte, a Já jsem se na to ale připravil. Já <laughs> <Přesněte. laughs> <A> jsem <laughs> to taky věděl. Teda. <laughs> tak se vás asi to se vám neměl ty otázky posílat předem. No, každopádně každopádně, jestli jste měl možnost vidět Brazílii, mluvil jste o Argentině jako jednom z těch nejlépe organizovaných mimo evropských týmů, řekl byste to i o Brazílii a jestli tohle to je právě může dostat i s tou velmi silnou soupiskou do těch úplně nejpozdějších fází turnaje. Taky u Brazílie hmm, jsou hráči především, který působí v evropských top klubech, což je i pro trenéra ohromná výhoda. A Silnou stránkou, což nebývalo třeba v minulosti tolik, ale silnou stránkou budou i golmani. Jestli to je Ederson, nebo jestli to je Aliston, tak to jsou top světový golmani. A to si myslím, že může hrát taky velkou roli. Koho byste si vybral vy jako jedničku? Já asi bych zvolil Z mm. Zdeňko, máš to podobně? Já bych zrovna zvolil Ederson. Mně se <laughs> líbí vlastně jeho hrozně ta, ta hra tou nohou, která je jako, ale vlastně typická pro, pro to Man City a vlastně mě se líbí víc, když to řeknu vlastně nohama než, než rukama, jo? Což, což Alison si myslím, že je možná lepší golman, ale já mám jako velký sympatie k té typologii toho, toho, Edersona. No. A ještě jak říkal pan Levý, samozřejmě fantastiční golmani v Brazílii a Mají, mají taky skvělý obránce. Prostě my se samozřejmě všichni bavíme o tom, že mají sedm top prostě útočníků a jestli bude hrát ten nebo ten ale, ale i ty obránci, prostě je tam Marquinhos, Thiago Silva, Militao, který vlastně dotáhl Real Madrid z pozice stopera vlastně celou tou ligou mistrů, takže já si myslím, že i, i, vlastně ta obrana, která možná někdy mohla být trošku slabinou těch Brazilců, tak tady aspoň na papíře vypadá, vypadá hodně silně a to si myslím, že by mohlo hodně, hodně pomoct tomu brazilskému výběru pak hlavně v těch vyřazovacích zápasech, kdy budou hrát proti těm top týmům, protože skupinu oni mají celkem jako bych řekl jednoduchou, tam by vlastně měli, měli, postoupit v pohodě, ale samozřejmě pak až padne kosa na kámen a budou hrát s někým, s někým, z těch top týmů, když oni vlastně těch zápasů moc ani oni, ani Argentina vlastně neodehráli s těma, sám jak si říkal, je to tři roky, co, co hráli vlastně s náma, s Českem a buďme upřímní, nejsme prostě top tým, že jo, takže oni jim můžou chybět takový ty zápasy s těma Španělama, s Francií, jo, Ta, ty zápasy, co se hrajou třeba v té v lize národů A, kteří vlastně ty evropský týmy mají, ale oni samozřejmě prolítli tou kvalifikací úžasně, jo, ještě 6 budou měli náskok na Argentinu, ale tady ty dva týmy tam vlastně byly úplně odskočení, jako ty týmy tam byly odskočeny i bodově od toho zbytku. Takže si myslím, že přesně za poslední jako tři roky odehráli výrazně míň těžších zápasů, než, než ty jejich jako evropští soupeři, což může taky hrát nějakou roli. No. Líbí se mi, jak si krásně odhalil pravý smysl Ligy národů, že se v ní můžou potkávat ty top týmy, tak aby získávali co nejvíce zkušeností. Potom pro mistrovství světa, ale ještě mě zajímá vlastně profil hráčů Brazílie, protože mně přijde, že dlouhodobě je tam vždycky takový rozpor nebo dilema nebo krásný kontrast mezi dvěma typy hráčů, kteří se objevovali v těch selesájích v minulosti, ať už to byly tedy ty normální, nebo ať už to byli teda ti pravověrní hračičkové typu Romária nebo Ronaldinha, a nebo na druhé straně těch jako extrémně funkčních hráčů typu Dungi nebo Gilberta Silvy. Tak dnes mi přijde, že když se člověk podívá na brazilskou reprezentaci, tak jsou tam samí hráči, kteří dokázali tyto dvě věci vlastně skloubit do jedné. Typickým příkladem by byl Roberto Firmino, kdyby byl samozřejmě v nominaci, ale takových hráčů je víc. Co říkáte na tento vývoj Brazílie? Tak zaprvé mě překvapilo, že Firmino není v nominaci. Je tam Dani Alves, 40 letý pravý obránce ale samozřejmě taky velice kvalitní hráč, ale to, že Firmino není, to je pro mě překvapení. Třeba by mohl hrát opravý pravého obránce, jenom jak je univerzální. <laughs> ale jak jsem říkal, myslím, že to je hodně souvisí s tím, že ty hráči působí tady v těch evropských top klubech a je jasný, že tam ta trénovanost, taktická připravenost je na absolutně nejvyšší úrovni a z toho může těžit i Národní můsto Brazílie. Hmm. Zdeňku, jak to vnímáš? Hmm. Vnímám to podobně, vlastně, myslím si, že zase úplně jako ti hračičkové nevymizeli, přece máme tam Neymara, máme tam Viniciusa Juniora, jsem zvědavý, jak vlastně oni dva se tam, jak to tyte, poskládá, protože oba dva jsou vyloženě vlastně levý křídlo, jo? a myslím si, že by byl jako hřích nechat jednoho z nich sedět, navíc myslím, že u Neymara asi by si to jako nedovolil jako k, k, velikosti jeho hvězdy a ega a tak a Vinicius měl úžasnou sezónu z Real Madrid prostě. Takže jsem zvědavý, jestli jeden z těch právě pro mě půjde doprava, nebo jestli Neymar půjde na nějakýho podhrota, nebo něco takového. Tam Gabriel Jesus, který s Arzenálem vede ligu, jo. Ale samozřejmě jsou tam přesně ti hráči, kteří ty si říkal, ty, ti funkční. Mně se hrozně líbí třeba ten Gamares z, z Newcastle. Doufám, že tam jako ty zařadí, doufám, že bude hrát vlastně v základu. Skvělý vlastně střední záložník a jsou, jsou tam i pracovití hráči, jako je, jako je Fred, jo, jako je Fabinho. Ty obránci skvělí, který budou držet tu defenzi, jsou to prostě obrovský chlapy, atletický, takže si myslím, že to mají hodně dobře poskládaný ale nemyslím si, že by nás jako ochudili o takovou tu typickou brazilskou jako Copacabánu, jak kterou nám snad Neymar a Vinicius, oni dva by asi měli být jako ti hlavní nositeli Tady, tady toho. Takže my si, na ně dva se jako taky hodně těším. No. Hmm. Co Anglie? Když se zase přesuneme zpátky na evropský kontinent, angličané zažili skvělý evropský šampionát, kde to dotáhli až do finále. Dostali konečně ze sebe pryč to prokletí, které jim způsobovali právě Němci. Myslíte si, že i navzdory teda špatné formě, kterou teď v těch posledních měsících tým Gereta Southgate má, tak že by mohli vystoupat konečně na vrchol po nějakých 64 ne, 600 letech. 66. Tak. Tak, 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 tak. Ne, takže Anglie před každým šampionátem, jestli evropským nebo světovým, tak je řazená mezi favority. většinou, většinou to nepotvrdila a já nejsem stoprocentně přesvědčený, že tentokrát to bude něco jiného a že se dostane někam daleko, potažmo do finále. Myslím si, že tady to nehrozí. Mám to dost podobně. Oni vlastně mají celkem přijatelnou skupinu, mají tam USA, Irán, Wales, takže samozřejmě jako nepostup si nedovedu představit vlastně a zase si dost dobře dovedu představit, že Anglie skupiny postoupí a všude, všude budeme slýchat uh, football's coming home, prostě, jo, jak, jak ti fanoušci to umí. Takže Anglie za mě má zase obrovskou míru nějakého toho talentu, kdy ty mladí, jako je Foden, za mě Jude, vlastně Billingham by měl dostat vedle Rice, by měli být za mě spolu vlastně v základu na těch, na těch osmičkách. Jak, jak, to Southgate hraje, ale myslím si, že tam trošku může být problém v obraně, protože jestli na stoperech bude Eric Dyer, nebo nevím, Stones vlastně, Dyer... Hey, Maguire samozřejmě. No, tak já jsem o něm ani nechtěl mluvit. A, takže, takže, jestli tam budou vlastně jak Dyer, co ten hemu neúplně přesvědčují výkony, ale hraje, Stones vlastně nemá jistý místo v základu v Manchester City tak um, Maguire to je samozřejmě kapitola sama o sobě, teď jo, možná bude v útoku, protože teď nastoupil konce v útoku na 10 minut. Že jo? Každopádně vize. v reprezentaci vždycky podával velmi dobré výkony, podobně jako třeba Luke Shaw, který zůstával dlouhé roky za očekáváními v, v Manchesteru United. Já, já si moc jako nedovedu představit, že by vlastně Southgate momentálně na něm tu obranu jako postavil, když vlastně Maguire je teďka taková jako, já to nechci říct blbě, je to samozřejmě skvělý hráč, jo, k tomu, co hraje, ale je to trošku taková jako vtipná postava, jo, jako toho, toho, anglického fotbalu. Takže úplně si nedovedu představit, že by to vlastně na něm postavila, byl by třeba pro ně stoper číslo jedna, nebo že by hrál v základu. Vzhledem i k tomu, že vlastně Manchester teďka, teďka, nehraje. No. Hmm. Je to takový snadný terč, do kterého se dá trefit, ale stejně tak čelí kritice i Gareth Southgate za to, že jeho tým hraje opravdu takový jako extrémně funkční fotbal a možná třeba nevyužívá spousty kreativních příležitostí nebo možností, které nabízí individuality právě jako Foden, Bellingham, Grealish, spousta skvělých křídelníků nebo útočníků. Jak se díváte právě na styl Gereta Southgate a myslíte si, že by to Anglie mohla trošku víc očpuntovat třeba i do budoucna? Já si myslím, že určitě si vyhodnotili tady ten e, neúspěch v Lize národů a že určitě se z toho poučili. A jsem přesvědčený, že e, šáhne trenér Anglie víc teď po těch mladých hráčích, kteří opravdu jsou ve výborný formě, jestli to je Bellingham, jestli to je Fouden, takže dostanou tady ty hráči z mého pohledu daleko větší prostor, než tomu bylo ještě při Lize národu. Hmm. Obrovský dojem na mě během Ligy národů udělalo Portugalsko, až tak, že jsem si říkal, že by opravdu mohlo být jedním z těch největších favoritů na titul mistra světa, protože když se podívá člověk i na tu jeho soupisku, tak jsou tam hvězdy z Premier League, navíc i skrze vazby s agentem Jorge Mendesem, tak ten tam bude mít nějakých snad 6 nebo 7 zástupců. Uvidíme, jak ta soupiska v době natáčení ještě neznámá nakonec dopadne, takže i ta sehranost by tam být mohla. Kloubí se tam spousta předností. Myslíš si, že Portugalsko by právě mohlo být jedním z těch týmů, od kterých se toho třeba tolik nečeká, ale nakonec by mohly být mezi těmi nejlepšími? No, vidíš, já si právě myslím, že ne. A, <laughs> že... Já jsem si říkal, uh... že jsi tak koukal do no, těch no, já, já vlastně uh, vím, že jako ty máš pro ně slabost, pro ty portugalci, že se ti, ti líbily. A mně se vlastně zase tolik nelíbily. Hmm. Samozřejmě, oni porazili nás tady velkým rozdílem, že jo? Čechy, ale myslím si, že jsme v tom zápase prostě hráli špatně, hmm. jako Česko. A že vlastně, jak si řek, mají tam sedm hráčů vlastně z Wolverhamptonu, ale jako je to vlastně ta extra třída, sedm hráčů z Wolverhamptonu. vlastně. Tak budou spíše do Budu, toho kádru. Budou, budou, že jo? Jasně, protože... budou do, do kádru, ale za mě tam mají top, teďka bych řekl, já nevím, třeba čtyři hráče, tak já bych řekl vlastně, tady nevím, Bruno Fernandes, eh, Bernardo Silva, Ruben Neves vzadu z Manchesteru City a třeba Leo, který měl skvělou sezónu. Joe Cancelu, AC Milan, Joe Cancelo, dobře, pět. A prostě Ronaldo, Diego Jota. Uh, Diego, Diego, Jota, Jota právě, by to byl, tak. samozřejmě, kdyby tam. Jo, to je ono, Diego Jota, no, Jota zraněný. No. A ten za mě ještě tam může být vlastně ať už pozitivní, ale za mě spíš negativní možná faktor toho Ronalda, který mu se v podstatě už jako půl roku nedaří. A já když jsem ho párkrát viděl, nějaký ty zápasy, a vlastně strašně moc mi to přišlo v tom zápase proti našemu nároďáku, že vlastně to měl, on měl na ten tým spíš jako negativní vliv, než pozitivní. a, a on samozřejmě bude bude v základu, bude číslo jedna. To by mě zajímalo, jako protože hodně se mluví o tom, jak on ohlivňuje ten tým na hřiště, ale uh, myslím tím herně. Ale máš to pocit, že i třeba nějak psychicky, když uh, ho motivuje a ona je velmi tenká hranice mezi tím, kdy ty hvězdy vypadají jako naprostí vítěz, naprosté vítězné typy, a kdy prostě vypadají akorát ti, co trucují a dělají problémy, tak máš pocit, že třeba u Ronalda se to přelilo do tohoto druhého typu? Já si myslím, že on vlastně pro mě je to jako hodně netýmový hráč v podstatě, jo, i vlastně nedokáže, bych řekl, moc ani ustoupit a řekl bych, že čím je starší, třeba když přišel do Manchesteru, tak samozřejmě on měl i tu sezónu měl třeba skvělý čísla, ale přesně, já myslím, že to říkal, jestli to říkal Jamie Carragher někde ve studiu, už když tam přišel, takže vlastně typoval, že Ronaldo bude mít dobrý čísla, ale ten Manchester vlastně bude špatný. Takže on i když vlastně měl ty čísla, tak ten tým to trošku jako stáhlo dolů. Myslím si, že, že to je, jeho ego je tak velký, že on samozřejmě bude hlavní hvězdou těch Portugalců. Ale myslím si, že už vlastně na to, řeknu to možná blbě, jo, ale už nemá takový ty kvality, jak to někteří ty jeho, jeho spoluhráči. Takže i v tom zápase proti Česku bylo vidět, jak je samozřejmě, on dostal tu ránu od toho že jo, od toho Vacloše do, do toho nosu, ale bylo vidět, že je takový prostě takový jako podrážděný hodně na sebe jo, a prostě ty hráči jsou skvělí, Bernardo Silva, já ho úplně miluju, ale, ale myslím si, že faktor Ronaldo může, jako je určitě hodně ovlivní a myslím si, že je pravděpodobnější, že je může ovlivnit v tom negativním jako smyslu než v tom pozitivním. Hmm. Pane Leví, myslíte si, že právě toto se projeví na portugalském národě, nebo možná trošku přeceňujeme tu týmovost na úrovni reprezentačního fotbalu, kde ten výraz hry přece jenom vypadá dost jinak než na klubové úrovni? Ne, i přesně v národním mužstvu musíte mít disciplínu, musíte mít toho týmového ducha. A s tím bych souhlasil, že Ronaldo může hrát rozhodující roli, jak negativně, tak pozitivně, protože fakt je, že tady v Praze, když jsme ho viděli, šance, který tady neproměnil, by před dvouma, třema lety proměnil se zavřenýma očima, takže nemá teďko to sebevědomí, nebo sebevědomí má, ale nemá třeba takovou jistotu, jako měl dříve, nehraje ani pravidelně v Manchester United a to bude rozhodující podle mě pro úspěch Portugalska, jak se dokáže tady s tím egem Ronalda vyrovnat. Hmm. Pojďme si to celé schrnout Nakonec dnešní debaty studia eSport.cz k mistrovství světa se Zdeňkem Folprechtem a Stanislavem Levým. Zdeňku, já začnu teď u tebe, kdo si myslíš teda, že ten šampionát celý vyhraje nakonec? Tak, kdybych měl na někoho vsadit peníze, tak bych je vsadil na Francii. To je odvážný typ. Já se tomu trošku vyhnu a řeknu, že vyhne evropský tým. <laughs> Já jsem chtěl být právě konkrétní, že jo. <laughs> tak ani vy se tomu nevyhnete, pane Levý, pojďte do toho. Musíte, držím vám pistoli u hlavy takhle je příznačně. <laughs> je to, je to, je to těžký. Já řeknu Německo. <laughs> dobrá, dobrá. A třeba když si vezmeme to Německo a jeho zklamání. Vidíte tam nějaký tým, který by mohl postihnout podobný výbuch jako Dým před čtyřmi lety? Tady to je strašně těžký odhadnout, opravdu záleží v tom měsíci na formě, na tom, jaký máte zdravotní stav hráčů, jestli můžete optimální sestavu, jak se vám opravdu ten mix hráčů podaří, i co se týče mentality těch hráčů, charakteru hráčů. Takže myslím si, že to je de facto nemožný říci, kdo zrovna vybouchne. Já to přehodím na tebe, Zdenku. Kdo tě zklame? No, tak samozřejmě, když jsme bavit o tom, co to vlastně jako zklamání, tak pro mě vyloženě výbuch byl vlastně nepostup ze základní skupiny. Jo, asi když už pak prohráte v nějakém tom osmifinále, tak tam už narazíte jako na těžkého soupeře a může to být buď anebo. Takže vyloženě výbuch by pro mě byl vlastně nepostup některého z těch top manšaftů ze základní skupiny. A když se člověk podívá na ty skupiny, tak mi to přijde, že vlastně je to jako nalosovaný tak hezky, že že by vlastně ty, ty manšafty měly postoupit, jo? že nemáme žádnou, nemůžeme ani říct, tohle je skupina smrti, vlastně o, o žádné ty skupině. Takže já si myslím, že všechny ty manšafty postoupí a vlastně kdokoliv nepostoupí z těch top týmů, tak to pro mě bude zklamání. A třeba jsme se bavili o těch Portugalcích, tak na papíře oni mají fakt jako, že bych, extrémně jednoduchou skupinu, to vypadá na papíře. Ale, ale prostě zůstanu si trošku u toho názoru, že, že by to pro mě klidně mohli, mohli být i Portugalci, možná i třeba Belgičani, protože Lukaku neví se, jestli vůbec pojede, jestli asi nebude od začátku, Bůh by být až, na, až na třetí zápas ve skupině. Nemají vlastně pořádně druhého útočníka, je tam Bačuany, ale hraje v Turecku. Ty kvality nebudou takový, jako těch hráčů okolo. A tu Belgii bych možná řekl i proto, že z takového fanouškovského, že trošku budu přátý Kanadě, aby třeba je potrápila. Takže možná jeden z tady těch týmů, ale třeba to dopadne tak, že prostě z té skupiny postoupí všichni. No. Říká kanaděn Zdeněk Úplně poslední otázka ještě na šampionátu nás čeká velká technologická novinka a to poloautomatizovaná offsideová čára nebo respektive offsideová technologie. Jak se na tuto vymoženost díváte, pane Leví? ono je to opravdu taková nasa, takže těžko si to dokážu představit v České lidze, kde máme problémy dát dohromady tu kalibrovanou čáru, ale těšíte se na to, že ty verdikty budou opravdu asi to tak vypadá o něco platnější? Tak já myslím, že každá technická vymoženost, která pomůže k větší regularnosti zápasů, která pomůže k tomu, aby opravdu se rozhodl na hřišti a ne, ne někde jinde. Takže je důležitá, že je k fotbalu prospěšná, ale já když se podívám třeba, na VAR v českém podání, tak nevím, jestli to zrovna není kontraproduktivní, i když jsem zastáncem tady těch věcí, ale musí se s tím umět pracovat a být jasně daný, kdy, jak se má používat a to se bohužel u nás neděje. Hmm. Zděkujeme, co ty a, a automatizovaná sledová technologie? Tak a, samozřejmě svět jde dopředu, jako to, co se týká těch technologií, hrozně rychlým tempem, takže vlastně proč ne, když je to možné, když to někdo dokáže vymyslet a aplikovat, může to nějaký procento samozřejmě zlepšit, zlepšit nějakou tu spravedlnost. A sám jsem na to zvědavý, asi samozřejmě, jak si říkal, nemůžeme čekat, že se to objeví, objeví někde v čestí lize nebo tak. Za mě vlastně, já jsem taky příznivcem varu, ale musí Musíme tady v Česku trošku si to líp nějak se to naučit používat, ale za mě vlastně nejlepší technologie z těch, z těch co se udály za ty poslední roky, tak je vlastně ta goal line technology. Jo, pro mě, kdy to je naprosto jasný, ten rozhodčí má ty hodinky a oni prostě pípnou nebo ne, nepípnou. Ne, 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 ani ti hráči vlastně nemůžou, nemůžou jo, nic dělat, ten balon tam za tou lineou je, on udělá takhle na hodinky a nikdo se tam nerozčilo, nikdo tam nelítá. A Bůh ví, jak by tenkrát dopadlo mistrovství, když ten Frank Lampard jako, jo, z té dálky to dal, bylo to jasně, nevím, 30 čísel za čárou. Ale Němci by to stejně vyhráli. No. <laughs> jo, takže jako tady to mi přijde, že to je tak vlastně ta goal line technology, že je tak dobře jako nastavená a tak spravedlivá, tak transparentní, že takhle by to přesně mělo být a za mě vlastně v těch, v těch novinkách je to jako to nejlepší, co za poslední roky jsme viděli. A sám jsem zvědavý tady, tady, na ten offside. No, nějak si to zatím nedovedu úplně vlastně představit a nějako, To úplně bych to jako řekl, že to stoprocentně chápu, jak to vlastně funguje, jo? Ne, nechápu a to jsem o tom viděl nějaký instruktážní video a vlastně, vlastně, pořádně jako nevím, ale těším se na to, že to bude jedna jako ze zajímavostí. No. Uvidíme, co mistrovství světa přinese. To už je každopádně pro dnešek všechno. Já moc krát děkuji mým dnešním hostům, expertům, které budete výdat i během mistrovství světa ve studiu eSport.cz v našem virtuálním studiu. Díky moc, Zdeňku. Nemáte zač, mějte se krásně. <laughs> A přeji krásný den taky Stanislavu Levému. Díky moc. Já děkuji za pozvání, děkuji. Tak to je všechno. Mějte se krásně.